Zdarec lidi, zdarec mrakérky a mrakéři, kuřáci, nekuřáci, ex-kuřáci, absolutně všichni. Mike Godwin je tady, je pátek a s tím pravidelný páteční vlog Godwinovy myšlenky. Wow! Tak jo, hele, soubor toho, co se stalo, co se mohlo stát, co se nestalo a podobně. Takový ten nával po pohřbu psychický ze mě celkem opadl. Cítím se líp, ale stejně se člověk neubrání chmurným myšlenkám, přijde to. Přijde to, chodit to bude a ještě to přijde hodněkrát, jo. Ale v globále celkově dobrá nálada, jenom vždycky člověk musí zase něco dořešit. Teď jdu řešit nápis na náhrobek, jo. To jsou povinnosti, které prostě v životě dělat nechceš. Ale, OK, svět vapingu. Z minulého týdne dvě věci. Dvě. A první věc. Element e-liquids. Ten jejich banán s oříškem, nacpanej do MTLka, mě prostě dostal. A já nevím, proč jsem to neskusil dřív. Strašně mi to chutná, hrozně. Úplně mega masakráně mi to chutná, což doufám, že bude přelomovka. Protože Míša začne do MTLka lít něco jiného, než jsou tabáky. To bude hrozná legra, ale o tom se ještě pobavíme. Proč jsem to vlastně nedělal a proč to asi začnu dělat. A druhá věc, která je úplně totálně počkat tak. Obraz zredukovat, no tak. Hej. Moc sluníčka. A druhá věc, která mě totálně nadchla z minulého týdne, je příjezd, příchod, prostě cokoliv, Atomizéru Legacy 2. Mám ho objednaný, obrovsky se na něho těším, strašně moc. To všecko ještě probereme, někdo mě volal, žena mě volala, všecko to probereme. Jdu zavolat ženě, jdu odjet za panem Bricknerem do jeho kamenictví, asi hodím kameru na palubovku a budeme kecat prostě za jízdy. OK, za chvilku. Změna plánu, jako vždycky. Já doufám, že jsem v záběru, protože jsem to neměl jak zkontrolovat. První vyzvednu ženu, pak kamenictví Brückner a pak oběd u Indu, takže si pojezdíme, podrandíme a tak dále. OK, začal jsem ovocný, buchtový a podobně, likvidy v MTL-ku. Jo, ne. Za mě donedávna ne, pak jsem s tím experimentoval, ale moc mě to nebavilo. Ale je fakt, že zrovna taková hutná příchuť, jako je banán s oříškem, potom vyloženě cíleně volá. Jo? A to mě začíná nějak bavit. To mě prostě začíná nějak bavit, protože je to zase změna do toho MTLka, ale zjišťuju jednu věc. Jak jsme se bavili o vaperském jazyku, tak vaperský jazyk se tady projevuje celkem rychle. Třetí naplnění z Quonkeru, banán s ořechem, a přestávám to úplně vnímat. Takže je potřeba to střídat, protože hele, tabákovku jsme asi zvyklí jakože kuřáci, bývalí kuřáci, já jsem kouřil 15 let nebo kolik, nebo 17 let, tyjo. Peněz spálených v popelu, úplně škoda mluvit, ale tu tabákovku, i ty tabákovky střídám, jo, ale je fakt, že ten syndrom vaperského jazyka, to, že chuťové buňky začnou ignorovat tu příchuť, se u mě u DL-ka nedostaví tak rychle, jako u toho MTL-ka. Jo, jestli prostě se to přes ty chuťové buňky žene víc v MTL-ku, nebo dostávají víc zabrát, nebo něco, netuším. Ale hej, jako fakt třetí skvonková lahvička, co znamená 8x3 je 24. A šluz, jo. Mrštíkovo náměstí, hej, ona je na Mrštíkovém náměstí. To je myslím tady a tam, teď pojedeme přes Hrbolatý, takže to bude docela legra. Prověříme tlumiče, který už potřebuji vyměnit.
No, ale třeba se najdeme. A jedeme na to, kočičí hlavy, bum. Tanko tromi jade. Rozumíš? Oh, já tohle nemám rád. Hej, já si radši možná hodím do navigačky, to Mrštíkovo náměstí, protože já už ten hejčin taky nemám tak dobře zmapovaný, jak jsem ho mýval. Navigace. Dotykovej displej v autě je největší kravina, tyjo. Mrštíkovo náměstí. Super. Jo, jo, jedu dobře. OK. O, jsem si nebyl jistý. Ale jedu dobře. Za pár metrů odboč vpravo. Jasně. Nemám problém. Já. Takže tyhle ty hutné příchutě do MTL boží, fakt boží. Akorát teda často střídat. Jo. Ty, tady je provoz, jak kdyby to byla nějaká magistrála, tyjo, a ne kraj Olomouce. To je hustý. Brzdy to bude potřeba vyměnit. Žena! Žena! Tady je restaurace u Pelikána. Žena! Žena! Tady je! Tady je! A já ji nepustím do auta, mám zamčený a nepustím ji do auta. Ne! Ne, pustí. Nebudu prudit. Ahoj! Najdar! Namasírovaná? Jo. A to byla nějaká erotická masáž? Lymfatická, myslím. To bylo těma bublinkama, po tobě jezdila? Ne, byl to pán. Hajzo! Tak mě jako hladkal. On tě hladkal? Ano. Zabiju ho. Tak jo. No akorát se bavím o těch různých příchutích ovocných a tak dále do MTLka, protože pro mě je to novinka. Třeba ty to děláš běžně. Veškerý možný ovocný mentolový likvidy, šup, pojď do MTLka, pro mě je to absolutně nová zkušenost. Tak já to hlavně cpu do těch podniků, že jo? No. Prostě já jsem se tak odvážil jako na FIDA, což je vlastně malinový krém do MTLka a v tom mi hrozně chutnal. Já nevím, proč jsem se do toho nepustil dřív, jo. Já jsem s tím předtím experimentoval a mně vždycky přišlo nějak, že tabákovky a podobně jdou do MTL, ovocný jdou do DL. Já nevím proč jako, proč jsem to tak prostě měl. A tak já tím, že nemám ráda ty tabákovky, takže mě nic jiného nezbývá, víš co? No a proto já mám ráda ty výrazné chutě, víš co? Protože i v tom podíku jakoby cítíš tu chuť něčeho. Jo. Kamenictví zařízeno, vyřízeno, stovka za písmenko, zlatem, vyvedeno, paráda. No a teďkom přijde spousta dalších malých komplikací a spousta dalších nářezů. Co se mně hrozně líbí, co jsem včera ocenil, komunikace mezi pohřební službou a kamenictvím. Já jsem nechtěl urnu doma, já bych to psychicky jako úplně nedával. A tady mi vyšli absolutně vstříc normálně. Na pohřební službě mi řekli, že si urnu nechají tam, dokud to kamenictví nebude mít hotový a pak jim urnu dají a provede se vložení urny, což je prostě, jsem vůbec nevěděl, že něco takového jde, tyjo. Každopádně, napitel, no. Hele, OK, další vapingový téma, Legacy 2. Jsme měli Legacy normální, Legacy Light podle mě mnohem lepší. A přichází Legacy 2 od Haservape. Jsem na to hrozně zvědavej, protože ať chci nebo nechci, musím prostě říct, že Apex chutná o kousek líp, než chutná RDA 2.0 od Hasru. Jedinou velikánskou chybou Apexe
je, že se prostě dá overskvonknout takhle. Jo. Na Legacy 2 jsem obrovsky zvědavý. Strašně moc. A je fakt, že mně to přijde takový levelování, takový špičkování mezi těma high-endovýma výrobcema. A strašně rád bych prokoukl způsob, jakým pracují na podání chuti od těchto atomizérů. My to vezmeme přes lasce. Jo, budeme pracovat na tom, aby jsme se nabourali. Hej, to není normální, tyjo. Já jsem kvůli tomu střihnul video, protože při výjezdu z Neředinského hřbitova nebo z prostoru Neředinských hřbitovů tam olomoučáci předvedli, co to je masakr v 10 autech. My, když jsme byli v Neapoli, hej, tak tam prostě auto na autu, skútr na skútru, hlava na hlavě, masakr. Plná ulice, plná, tam nebylo místo, kde přeběhnout. Tam se fakt prostě musí buď to proskočit, anebo frčet jenom na semaforech, jo. To troubí, to nadává, ale furt to jede. Přechod přes ulici je adrenalinový sport. Jo, přechod přes ulici je adrenalinový sport, ale furt se to hejbe. Já jsem říkal, posaď tam jednoho Čecha do té Neapole a celá Neapol do 2 minut stojí. Jo. A když to vidím tady v Olomouci, jak jsou schopni udělat zácpu z 5 aut, chytráci, tak prostě nechápu, jak to v té Neapoli. OK, jasně, v Neapoli každý auto omlácený. My jsme nepotkali set auto, který by nemělo škrábance, že? Mm-hmm. Nebo nějakou promáčklinu nebo něco. Ale ergo, jelo to. Tady fakt se potká 5 aut na silnici a už to stojí. Zácpa. OK, zpátky k Legacy. A jakým způsobem oni pracují na vzduchu, na průchodu vzduchu a na následném podání chuti u toho atomizéru? Mě by zajímalo, jestli je to systém pokus omyl, jako hele, zkusíme ten vzduch udělat takhle a uvidíme, anebo jestli na to jdou nějakou sofistikovanější metodou, ale jako třeba nějaký vědecký zpracování průchodu vzduchu, proudění a podobně, ale já bych spíš sázel na to, že tam žádná sofistikovaná metoda nebude, že to prostě prubnou, udělají prototyp a řeknou tak dobrý a jdou na to. Jo, já už jsem třeba slyšel o značkách, ku podivu čínský, který si třeba najmulí experta na aerodynamiku, i když netuším, co má aerodynamika společného s podáním chuti atomizéru, ale zní to dobře. Vzduch v tomhle atomizéru zpracoval raketový konstruktér Stefan Münz, který se podílel taktéž na konstrukci V1 a V2. Ne, jako rozumíme si, jo. Ten vzduch, jako jasně, jde propočítat proudění vzduchu. Spočítat jde všechno, matematika je ve všem, matematika je všude. Vždycky, když vám nějaký nezletilý říká, že matiku v životě nebude potřebovat, tak si neuvědomuje, jak moc kecá. Protože matiku potřebuješ vždy a všude. Matematika, fyzika. Dvě přírodní vědy, které jsou všude. I při blbé jízdě autem. Rychlost, potřebná síla k zabrždění, potřebná vzdálenost. Matematika je totálně všude. No a když nezvládneš 1 plus 1, tak pedály, jakožto 2 plus 1, tě zabijou. No je to tak. Mimochodem musím se omluvit všem patronům. Jsme ještě furt neudělali patronský stream a nevybrali patronský dárky. Takže milí patroni, dneska večer bude stream. Budeme dělat se Soňou izolace dneska. No, začneme je dělat, nevím, jestli je doděláme, o tom silně pochybuju. A potom se pustíme, tady nebude kde zaparkovat, na tuty.
tady na tu ty nebude kde zaparkovat. Jsem si tím úplně 100% jistý, že my než zaparkujeme, tak bude dávno po servírování obědových menů. No to víš, že jo, je tam zákaz, zlato, takže ne. Tady se nevejdu a navíc tam někdo stojí, je tam věc, to já mě mohlo být úplně jedno, nazdar kluci. Cajti. A jako teoreticky bych to mohl naholovat a pichnout semka, tady. Přesně, značka, hej, tak to vyšlo, jako. No a jedna z posledních částí myšlenek, Patreon, předposlední část, Patreon. Lidi, obrovský díky moc za podporu, strašně moc. Vážím si toho a je skvělá komunikace. Teďko, jak je stream, já vždycky nechávám zprávy z Patreonu na stream, takže máme tam 22 zpráv, tak to projedeme. A v rámci patronského streamu budete poprvé svědky, nebudete svědky vlastně stereo vysílání, nebudete. Ale pro nahrávání ve streamovacím studiu mám vyřešený opravdový stereo s časovýma známkama, takže žádná ozvěna, žádný bugy ve zvuku a podobně. Normálně synchronizace zvuku ve dvou mikrofonech. Super věc. A k tomu na streamu pofičíme s časovýma známkama, takže dva mikrofony, ale bez stereo efektu. Bez dvou zvukových stop, prostě v jedné zvukové stopě. A vlastně poprvé to ověříme. Hotovo? Čupra! Děkuji! Poprvé to ověříme, ty časové stopy, nebo ty časové zámky, právě na dnešním patronském streamu. Jinak pro Gear Vlog ještě, v rámci té vsuvky o Patreonu, chystám driftovací miniseriál. Ha, to se máte na co těšit, tyjo. No, jasně, že ne s Citroenem, to žádný drifting nebude. Ale podíváme se na zoubek a na nastavení jedné hry. Protože jsem nikde v češtině nenašel žádný návod, jak vlastně driftovat. Nenašel jsem ho pořádně ani v angličtině, nikdo vám to neřekne. Jo. Jasně, naprosto většinu věcí se člověk musí naučit sám, ale takový ty základní instruktážní videa k nastavení v rámci driftování a k testování. Takže Forza Horizon 4, dámy a pánové. Jo, přál bych si moct si koupit nějakého starého Nissana GTR-ko a dělat driftovací videa jako v reále, ale pravda, na to jsem asi ještě pořád chudý pán. Tak a zpátky k Patreonu. Je tam spousta akcí. Zlato, vzpomeneš si na všechny akce, které jsem teď chystal pro patrony? Měli jsme tu matematickou hádanku a dárky. Vape stuff, nějaký hardware k tomu, webový kamery a podobně, podložky, ty kompůjdou podložky. Říkal jsem, že govce, to znamená 20-dolaroví patroni, dostane každý podložku, přibyli dva, takže budeme posílat dvě podložky. A ještě nějaký SNVčka a prostě spousta drobností jako ocenění za to, že mě takhle podporujete. Tady se strašně lehko přibírá. Moc mňam, Arma Restaurant Sokolské, úplně neskutečný, jsme si tu Indii hrozně oblíbili, že? Sonja už se nemůže dočkat vlastně. Vypni to a jdeme papat! Dělej, vypni to! OK, jdeme papat, nebudeme to zdržovat. A my se uvidíme ještě... Jom. Přesně. A my se uvidíme ještě za chvilku, hej, to je ten nádherný auto. To je úplně šupec, tyjo, ten Medjour. Wow. Za chvilku se uvidíme. A dobrou chuť. Yes, máme za sebou oběd, máme za sebou kafičko a blížíme se do poslední fáze myšlenek a to je, co bude příští týden za recenze. A já nevím, ale uděláme si nějaký mod, ano, uděláme si modový týden, takže uděláme Cthulhu a uděláme Lost Vape, takže jeden takovej normální obyč moc a ne moc velký peníze, ale malinkatej sympatiák. A druhý paralelní 2x18650D na 70 200C.
a hodíme očko na fakt pěkný modíky. Jeden levnej, druhý drahej. Módový týden, to bude ono. Oh yeah. Na to se těším. A někdy uděláme si vape encyklopedii. A jak budeme v TCčkách, ke konci TCček, tak poslední dva díly TCček budou o úžasné věci. A to bude kalibrace dikodézu a potom ještě profilování DNAčka. Protože ne každý v tom má pořádek, takže sedneme do streamovacího studia a natočíme tyhle ty dvě věci, které jsou poměrně, bych řekl, klíčové v rámci fakt topového užívání těchto těch high-endových zařízení. OK, my se loučíme. Sonča se neloučí, Sonča vidí hadříky. My se loučíme. Užijte si pěkný víkend, užijte si pohodu brnkačku. Rozmazlujte se. Stetovaná rachitída. Mějte se moc krásně. Hlavně buďte zdraví, buďte v pohodě. Nekuřte klasické cigarety a užijte si bohovej víkend plný sluníčka, že jo? My si ho taky užijeme, my jedeme rožnit něco a pojedeme k vodě a budeme dělat tu izolaci. Bé. Takže se mějte, čau.